když fouká vítr a něco se natáčí, jak je potom v té kameře. Jo. Tyve, kdyby tam zůstal stát. Ne, to nemám vědět, no. No, jasně. Kdyby to dal veš. Vlada, a čum. Oh shit. Hej čum, soubni se sem. Jasně, taky ze mě přesně. Čím tam se to propadá? Tak se nešlapejím. Asi možná radši ptej si se. Hej, to sem pak půjdou oni? No. Nerobí. Já nevím. Co jim se říká, ale jsem dal. No. Pojď. Kaci. Kaci. On nebyl ve škole, jde na tom. On nekomentuju. A dobře, dobře to viděl, kámo. Odkud jsi tam tu 13? Jo, to už sama bylo na olympiádě. No, to je Matt. Jo. Jasně. Čum, to je vedle. No, to je vedle. Tak já jsem zase dotušil. Ty jsi opustil střesem? No, takhle ne. Ne, to ne, ale ať do toho nešlapá. Jo.
Nebo jako natáčit, no, to se jsem dali. Víš, já jsem Štěpa. To Štěpa, ty ho nepoznáš? Jo, já takhle nepoznám vůbec, kámo. Ještě vždycky, když je mráz a fuká vítr, tak já vůbec nic nevidím. Já vidím strašně rozpustit. Ty ne. Mně se zdá, jak kdyby tu vodu, co ono očí, kdyby mi tam zamrzla. Vítku, ale my nevyhráváme. Ale kámo, ten čel po větru viděl? To vypadá, to kdyby nebyl vítr, tak by na mě spadnul na přední tyč a on úplně to vzal ten vítr. Penalt. Yes. Co? Jsi tam chtěl dát do tý díry. Yes. Tak má. To asi na to, když nemáš ten... Haša ti jde, Haša! To je toto. Jo, to je Kuba Lucák. Z Domažlic. Jak je znáš? Jo, ona z Domažlic. Já jakoby vlastně nějaký, jakoby já znám. Dobrá levá! To si děláš prda. Krása, Vítku! Kámo, to byl pěkný míč. Ty jo, zdá. Porcivujte se. Pojďte to otáčet. Propadne, ale ono se to propadne. Bacha, ono se to propadne. Prej, jo. Čo? Ne, čo? Nechoď, nechoď sem. Tady je prohlubek. Když jsem švábek, tak byl jsem ne, kámo, spadne. No. Spadneme všichni. Co, jak hrám? Jak hrám? 0-0. 0-0, teď to kámo, já říkám, že to bude vyrovnané. Nikdo mi nevěřil. Ne, Valda. Jo, dále na beku. Máme, kámo. Mohli už jsme dát tak... Pojďme. Tak dva góly jsme mohli. Čum, to je Temára. Ta trojka na střežu. Co ty to, kámo, za jedenáctku, co to je? Kde? Ty to, jak má bol. Není to mé. To je naspíjené. Jo! To si děláš srandu. Já to otáčím. Ne. Já je to tam. Já, ty jsi to fakt nenatočil. Počkej, kámo, a jo, tam nedal. Ty jsi, kámo, ty jo. Ne, počkej, teď fakt, ty jsi to fakt nenatočil. Ne, natočil. Natočil. Kámo, ještě kápto, ty vole, to mě pošlo. Ty jsi fakt. Kámo, dáme gole, když jsme lepší. Já bych potřeboval tam utáhnout nějaký šroub. Kámo, šmítej, bude. Že jo, já bych to mohl trochu jako profi, že to budu přibližovat, ale tady bych potřeboval něco utáhnout, ať to není ne. Ne, teď jsem to utáhl až moc. Jo, teď, no. Já ty... natážem. No, já natážem. Vím, no. Já jsem to možná nestihl. Ty krávo. Kdo je masa trenéra? Havránek. No a ten... Jašo! Je tvoje šance! Vole, bacha, Maňo. Promenčíš. To je úplně... Já jsem to zkazil. To tak asi počítám. Je dobrý, už to dá. Ano, ano. Dobré.
takhle jsme byli už hodně krátka. Takový to dobrý míč. Jasně, 3 hodiny, jasně. 3,5, jasně. Předíš se na gola, možná? Ne. To je parádní. Ale já jo. To mám za tebe na radost. Věříš mi? Tušič? Kam, kdo to je to za to jako kamo. Mě by zajímalo, co už je tady ta zblajně. Z vašimi, no. Takže ty ten z tý lajny, kam ta 15. To je 11. To je z domažlit. To, co tady rozehrá. 15. Jak se jmená? No, je to ten Julčák, nebo jak se jmená? No, ten je Kuba Lucák. Lucák. Ovnu, to je on. Jo. Kau ti pokopit to, teď konec zavrý. To je pěkný. Je to 11. Chtěl bych starý. To nahrávají zvuk. Jo, a ono to fouká, po mně nevím. Kámo, ta tyče tam úplně na prd. Já si to dám úplně sem. A tečka. A ona tam bude furt, ale... Ale Kaci nepřijde do školy, jde na zápas. Kaci nepřijde do školy a jde na zápas. Jsi regeneroval, ne? Vítám, jo? Ty krám. Kde je Valda? To pochválím. Já mu jdu napsat, kámo. Dvakrát na bránu? Já mu napsat toto, super. Bum! A oh, to škody. Borci? Fram je zatím hraje s přehledem. A dneska se mi líbí. Jsme měli hrát taky, ale to je jejich cesta, to je jejich cesta k tomu. No a my na to budu. A naše cesta dolů. Maňa, ty si nějak moc věříš, ty vole. A proč ne? Musíš si věřit. Kam podle mě teďka se úplně nevyplatí dávat dlouhý míče, je strašně fouká vítr. Hezky, ty vole, já mu to nenapuji. A to určitě jako sněděl. Kam viděl zvyky ho někdy v souboji dál. Teď ti vybere míče, tak mám 5 metrů. Já jsem Saxána. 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 Kamu, já pro mě natáčím úplně špatně. Někdo před náma. Asi dva dvojky. 18, no. Já vůbec nepoznám, kde je míč na té kameře, kámo. Takže to musím natáčet. No tak a jako to potom tam nebude. Ale třeba tě tady to jednou bude živit, vole, OK? Jo, OK. Počkej, jako deska na té Viktorce, jak se to dají takhle přes držku a jenom to. To je paragraf, nebo co? To je paragraf. To nevím, vole. To je zákon. To nám říkají, když jsme křiví. Prošli se paragraf. Nebo ty jsi křivej jak paragraf. To trojka. Já myslím celou dobu, že je to suchý, kámo. O ne. A to jsem viděl odsud, jo, že nebyl. Nie, pan rozhodčí, nie. Kámo.
Kam? Já myslím, to růže. On to není suchý, kam? Ne, ale... A dobré, to je to. No jo, já myslím... Přijde, že jsou tady všichni dobrý. Mně přijde, že hraje stejně jak suchý, tak jsem... Suchy by měl víc na druhu. Ale to je nějaké chytré. Já měl. Měl jsem jednu. Kam oni hrajou konstruktivně? Konstruktivně? Nebo destruktivně? Jsi na 21, ale no tak když ty to tady říkáš. Simon hraje. Kamo, víš, co je konstruktivně, ne? Že no, hrál. Že to neodkupuje. No. A destruktivně. Že to odkupá. No, jako jo. Opak, že... opak konstruktivně. Správně, my? Koliká ta minuta na Wiki? 17 tam. Tak za 3 minuty natáčí. Všichni přehrávali, my jsme. Za 3 minuty natáčí tuši s dvořima, my se tam rozcvičovat. Jo, jasně, ale akorát, že my za 2 a 59 sekund. Jasně. To si já strandu, ne? My máme vycházky. No tak to dotočíte do půlky. Si dá skvělou večeři. Že jste tam vezmi taky večer na intro, že jste šli tady docela s náma. A mrznou tady jakou budu. No, budeš tady natáčet, ne? Ale zkusit to můžem. Dobrý míč. Dej ho. Jo. Go. To si děláš srandu. Nevadí mi. Natoč to. Kamu, já se bojím, že to nedám. Petráš, koukej, jak jsi to vzal. Tebe zná, nebo? Chtěl psychicky rozhodit, tak se ale nechci mít celou dobu. Tady po penaltě jdete natáčet, jo? A pak jdu natáčet. To je dobrý. Ona má rukavice, to. Jo! Petrášo! Tak jdem. Tak na hoši. Ne, kamo, co děláte? Kamo, my se musíme jít rozsvědčit, ne? Ne, a počkej, tak my můžeme jít taky pryč, jo? No, o poločase. A co když já to vezmu a půl pryč? No, tak tam mám, a děj pryč. Kamo, poprvé zdržím kameru. Se mi nelíbí, jo. Kamo, budu takhle kamerovat, kamo. Krab. Ty vole, mě spadne ta kamera, kámo. Vyjel jsi šajtne. Vyjel jsi šajtne. No. Kámo, na Valdovou nohu, kámo. Kámo, to je blázen. Ta třináctka. Dalo tu šajtne, kámo, na Valdovou nohu. To je blázen. Kámo. Jdi to natačet, ty vole. To prdo. To je nebezpečný. Kámo. Ty jsi nebezpečný. Ne, to tady spalo samo. Tam to je to nejčivý, kámo. Ne, to se čudnul, kámo. Pojď. To se jsem úplně natáčet. Tak, dělej. Pošli mu jí. Voda má všechno. Hej, to je tam Míša v té bráně? Jo, ne, Petráš. Co? To je Petráš. Co jsi to ještě nebyl, ne? Petráš. Byl, no. Protože já jsem přiděl moc důkazů. Už mi volá buď. No, co? Čest. Hej, ať řekne, už to kam. Kde jsi? Co? Naproti, naproti. No, oni jsou tady dvě, víš. Kde je? No, zamávaj. Vystřel. Jo! Vidím. Zajdi, za jak dlouho dám? Za chvilinko, za pár minut. Za 5 minut, to se nebude, nevím. Já ti zavolám.
No tak pojďte sem to, k nám a my se uvědem. Pojďte s náma. No jako jo. Ať sem pošlu někoho na natáčení. Pošlete sem rovnou někoho, co to bude. Něk. Čus. Ale on zapomíná kartu. Jsem vždycky nechal kameru. Tam to je brutální. Cože? Je brutální. Chápeš to bylo? Rohlíček. Kdo máš šanci dekopnout druhou? Ty mě naštává. Přilížíme. Hezky. Kamo. To je celý hodný že? Vedám z toho. Já ho zdvou pedám. To je ono. No, musí někdo natáčet. No, kamo, jsem mu řekl, ať, něk, ať se někoho pošlo, ty vole. No, pověděj. Zavolej. Je zmrznou ruce při tom. Tady nebudu začít natáčet. Kolo, ty máš rukavice, to si jáš prvě, když se vzal. V kapse. To máš všechno. Vzal jsi někoho? A on mě řekl, že prostě, že jim to je jedno. Prý. Když jim to je jedno, tak to vypíle dá. To jsou dementi. To jsou dementi. Tomu. To má sleste. Jak jsi to zapít, že? A ptali jste se jim, jo? Jo. A oni na nás řekli, to je díky. A my kdo dva jindrž. Hej, hej, hej. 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 Jo! Dobrý bod!
běží. Jako patrovka. Zatač to do branky rovnou! Co se dělá? Nebo mě poslechne. Yeah.
Nahoru, nahoru, nahoru.
No, nebudeme se pouštět do žádných věcí. Musíš pustit, tak pust to, jo. Okay.